Dobré ráno. Buenos días. Ještě nejsme na snídani, ale už snídáme. Máme bombonek. Máme za sebou asi 1-2 kilometry. Procházíme úplně peckovitou trasu. Kolem vodopádů, kolem vody. A kolem starých mlýnů. Jeden je tady. No jinak, alberge, na to, že je květen, byl napřískaný jako blázen a na to, že to je varianta espiritual, kterou jde jenom málo kdo, tak se úplně bojíme, jak to bude vypadat dneska a zítra a zítř. Musíme si den předem vždycky rezervovat místo. Tady jsme teda rezervované místo neměli, ale byli jsme první. My jsme tu byli už 11:30 a alberge otevíral jež ve dvě, tak jsme tam 2,5 hodiny lelkovali před vchodem, ale... Ale co je fajn, tak tady prostě nově příchozí uznávají frontu a stavili batohy za posledního vždycky, tak úplně paráda. Žádný hádky, všichni se usmívají, akorát, že těch usměvů je tady moc, no. Teda, ne, tady moc lidí. Tak jo, tak zatím adios.